úterý 16. ledna 2024 byla v Tyršově domě na Pražském újezdě slavnostně otevřena nová galerie Sokol. Návštěvníci zde až do konce dubna mohou vidět výstavu fotografa Jana Jirkovského s názvem Ve stavu bez tíže. Série fotografií, které ukazují sounáležitost ke kolektivu a radost z pohybu, vznikla postupně v pražských sokolských tělocvičnách. A já jsem vlastně dlouhodobě fotil Sokol Libeň, mám velkou kolekci fotek a nějakým způsobem se to dostalo do ústředí tady Sokola a ty fotky asi oslovily, tak mě oslovili oni, jestli bych nechtěl fotit i jiný sokolovny, že by to bylo jako fajn. A udělal se z toho kalendář sokolský. A teďka, když otvírají tady tu novou galerii, tak si na mě vzpomněli, že bych byl jako dobrý jako předskokan nebo první člověk, který tady kdy v dějinách vystavil v té galerii a já jsem rád za to. Na 30 fotografiích Jirkovský zachytil například judo, cvičení všestrannosti, skoky na trampolíně, moderní gymnastiku a další sportovní aktivity. Více o fotografovi se dozvíte v odkazech pod videem, kde najdete i odkaz na pořad Na dvorečku, kde byl Jan Jirkovský hostem. Sledujte náš YouTube kanál Videodeník Česka. Poznávejte spolu s námi krásy České republiky. S Videodeníkem Česka můžete sledovat i kulturní dění ve vašem okolí. Videodeník Česka vám dává tipy na výlety po celé České republice. Seznamte se se svéráznou pražskou čtvrtí v našem pořadu Vždycky Žižkov. Videodeník Česka vám přináší i reportáže ze všech koutů republiky. Videodeník Česka vám přináší nejrůznější sportovní zážitky. Dejte odběr tohoto kanálu a sledujte náš YouTube kanál Videodeník Česka.